tak tahle knihovna sídlí v této budově už 8. rokem a teprve postupem se zjišťovalo, že tady jsou takové obrovské prostory nevyužívané, že se začaly pořádat pořady nejenom literární, ale besedy na jakákoliv témata, hudební pořady a tak dále. Začali jsme kdysi před lety Akademii třetího věku, kterou v dnešní době navštěvuje tak v průměru 80-90 lidí každý seminář, a pokračovali jsme přes mateřské centra, přes soutěže pro školy etapové například a tak dále. Těch programů nebo těch akcí je pravda, že je rok od roku víc a víc, a odhadnout návštěvnost ani dnes po těch 8 letech nedokážeme. Nám prostě mi přijde někdo, kdo chce uspořádat nějakou akci, kdo chce něco ukázat tady našim spoluobčanům. Takže už to není tak, že my bychom někde hledali, ale už chodí lidé za námi, že by se chtěli tady v těchto prostorách krásných prezentovat. My samozřejmě nikoho neodmítáme, protože i když těch 20 lidí jenom v uvozovkách přijde, tak jsme rádi, když odsud odchází spokojených. Dovolte mi, abych na tomto pódiu přivítala našeho prvního hosta, pana Náplavu. Já vás vítám na 10. ročníku World Filmu. Je to festival, který běží v 10 městech v celé republice a díky tomu, že Petr Horký má Výškov rád, já teda taky samozřejmě, tak se dohodl zde v knihovně, že vlastně ten program jednoho dne festivalu proběhne zde. Proč já a Hanzelka Zikmund? On před Vánoci, možná jste někteří zaregistrovali, tak vyšla první kniha Výbor z díla Hanzelka Zikmunda, a toto je kniha jakoby z první cesty. Teď pracujeme na cestě druhé. Poté, co teď zhlédnete ten film, tak já tady mám nějaké fotografie, něco vám k tomu řeknu, jak ta knížka vznikala, proč to bylo. A ten počátek toho bedtime, no tak to byl jeden výslech z tebe za druhým. To jsme nesměli s Hanzelkou publikovat, nesměli jsme psát dokonce. Přestali jsme, řekněme, 2-3 roky jsme psali do šupu. V posvátném chrámu Budhova zubu je uchována relikvie Budhova těla. Zub. Pravda, ve stříbrné schránce, na kterou se chodí dívat tisíce turistů ročně, je prý uložena téměř půlmetrová kost, takže ani stolička, řezák, špičák nebo třenový zub to zřejmě nebude. Třeba jiná část těla. Vlastně říkal, že to je možná škoda, že to bylo lepší právě to rozvědět. Archiv Zikmunda a Hanzelky právě ještě za jejich života věnovali muzeu Jihovýchodní Moravy ve Zlíně, který ho spravuje, zaplať pánu samozřejmě, protože třeba zrovna z té první cesty i filmy, i ty negativy začaly plesnivě, takže se to vlastně digitalizuje, ošetřuje se to a tak dále. Takže ten archiv Hanzelky a Zikmunda, a jak jsem zmiňoval Eduarda Inkryše po Českom hořeplavce, tak je tam taky, takže je ošetřuje po té míry, že tak chtěl mi postavit. Já začnu teda, do Vyškova jsme oba dva přijeli kvůli tomu, že tady je 10. ročník, nebo je to stalo se městem 10. ročníku festivalu World Film, což je cestovatelský festiválek, s tím, že se promítají filmy, dělají se vesítky povídání. A ty města se rok od roku ten počet narůstá, my jsme začínali pouze v Praze a dneska, jak už jsem říkal, vlastně 10. ročník, 10 měst, takže expanze. No. Tak já myslím, že Praha je velké město, Pražáci si to nezaslouží určitě a Vyškov si to zaslouží, protože my jsme tady z Moravy a musíme tu ten nacionalismus trošičku prosadit tady moravský, a proto Vyškov. Tak a já klidně ještě doplním bez nacionalismu, rozhodně jsem nadšený, protože jezdím po besedách, že je to taky součást mé práce. Jsem nadšený, že kdykoliv vlastně do Vyškova tady přijedu na nějakou besídku, tak je tady obrovský zájem, takže ten sál nikdy nezje prázdnotou, takže já z toho mám strašnou radost. Včetně toho, že třeba zrovna film, který probíhá, je vlastně jakoby historický film Zikmunda a Hanzelky, a i o ty věci připomínat si jako velké cestovatele nachází vlastně u těch lidí nějakou odezvu. Mám z toho radost.